Já jsem se narodil v Tokiu, 30 milionů obyvatel na jednom místě. To město je vlastně strašně příjemné, je z větší části pěší. Kvůli imigrantům hrozí v naší republice žloutenka, tuberkulóza či záškrt. Největší riziko prý představují nákazy přenosné bezkontaktně, zejména vzdušnou cestou nebo takzvaně fekoorálně. Jestli by byla šance s váma se domluvit třeba, že bych šel na nějaký váš meeting, třeba jenom vás vidět s voličema a po volbách, jak třeba zasahujete do formování vlády. Ne. Tak to je definitivní konec Evropy. A my v SPD znovu bijeme na poplach a žádáme vyhlášení referenda o vystoupení České republiky z Evropské unie. Váš bratr Hayato před vámi minulý týden na svém Facebooku varoval voliče. Můj bratr jedná v zájmu Putinovy vlády v Moskvě. Tak starší bratr se úplně zbláznil. My se spolu 20 let vůbec nevídáme. Nebojte litiovou mafii! Čas na změnu! Jsem zklamaný volič ODS. Sociální demokracie s panem Sobotkou může někam jít. Já jsem KDU, ne sociální demokracie. Jo? A to je to samý. Okamura premiér! Za posledních 70 let stoupl počet Romů v České republice 32krát. Oni jinak, kdyby nebyly menšiny národnostní, tak by ani neseděl by v poslanecké lavici. Podle mého názoru je stávající strmý růst romské populace jedním ze dvou největších bezpečnostních rizik pro Českou republiku. Emile, hele, tady je brácha Okamury. Já jsem rád, že jste tady. Jak se vám líbí být politikem? No je to, kluci, je to náročný, ale je to dobrý. Bojujeme za něco lepšího. Tibor Danihel. Tibor Berky. H.E. Abdelrady. Helena Biháriová. Slibuji na svou čest, že svůj mandát budu vykonávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Pan Tomio Okamura. Bylo to na jednu stranu krásné, ale taky hrozně bolestné. My si v sobě neseme různé věci, my Okamurovi, a všichni tři se s tím nějak vyrovnáváme.